Tak jedem, jedem. Výborně, už tady seš. Pojeď, Adélko, hop, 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 výborně. Hezky, kluci, hop, hop. Už jste tady. Teď už to pojede. Adélko, zaber, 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 rádi. Hop, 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 šikulka. Adélko, jde, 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 jde. Tak pojďte, pojďte, už jste nahoře, hop, hop, hop. Perfektní. Už jste nahoře, hop, hop, hop. Tady už to je skopečka. Jenom to vytláč, naskoč a už pojedeš jenom z kopce a porovně. Tak zaber, zaber. A rošlápni si to, rošlápni si to, rošlápni to. Kuděť, kuděť. Kde jste už jde čet číslo? A máme tady třetího. A třetího číslo 200. A zavíjí to bylo finále. Takže ještě pozor, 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 poz